Ahoj, všichni vás zdravím u dnešního videa. Koupila jsem si nový mop od Viledy a říkala jsem si, že bych mohla udělat takovou jako první zkušenost a řekla vám nějaké si první dojmy, jak se mi s tím vytírá, co a jak. Předtím jsem měla Piccolo od Lifehightu, takový menší mop, ale ten už přece jenom po 6 letech nebo možná už 7 celkem dosloužil. Vypadly mi tady nějaký šroubky, takže se mi to tady trošku točí. Kartáček už je takový opotřebovaný a tak. Jinak jsem s ním byla docela spokojená. Kbelík je úplně super, ten si ještě schovám dál. Když jsem se rozhodovala, který nový mop si koupím, tak mě zaujala tady ta Vileda, tady ten trojúhelníkový tvar. Doufám, že to je vidět trošičku. Mělo by to jít vlastně s tím vytírat dobře i do rohu. Tak jsem si říkala, že to třeba bude fajn a vyzkouším to. První, co je, že vlastně když si vezmu ten mop do ruky, tak je určitě lehčí ta tyčka, než tady u toho starého, u toho Lifehightu, co jsem měla předtím. Takže tahle tyčka je příjemná do ruky, je mnohem lehčí, takže se s tím bude s nás pracovat. Jsem taky zvědavá tady na ty třásinky, protože z toho mikrovlákna ještě nikdy jsem takový mop neměla. A moc se mi líbí tady ten systém na vyždímání mopu, že vlastně na něj šlápnu a mop se mi vyždímá. Tak, to je zatím tak všechno. Ten mop mě stál nějakých 800 korun zhruba. Objednávala jsem si to přes e-shop, ještě vám ukážu krabici, takhle to vypadá a jdeme na to. Teď vám ukážu, jakým způsobem se ždímají jednotlivé mopy. Ten starý původní mop se ždímá pomocí tady té vidličky, která se snadno dostane dolů a takhle se to zmáčkne. Celá ta houbička se zmáčkne a vlastně tady ta ploška s houbičkou a s nějakým tím mikrovláknem se vyždímá. Ovládání tou vidličkou bylo snadné, ale přece jenom dotahovat až do konce chce poměrně větší sílu a nikdy se mi nepodařilo dostatečně ten mop vyždímat. Tady od toho systému od Viledy si hodně slibuju od toho mechanismu, kde vlastně stoupnete na šlapku, tady se roztočí to kolo a pěkně vám to ten mop vyždímá. Asi takto. Tak dám tam vodu a půjdeme na to, vyzkouším to. Tak do kbelíku jsem si už napustila vodu, pro první vyzkoušení jsem tam nepřidávala žádný čistící prostředek, nechala jsem tam pouze čistou vodu. Napouštělo se to úplně v pohodě, je to úplně bezproblémové, tak namočila jsem to. Je to docela těžký, když to namočím do vody, je to nasáklý, tak. To ždímání jde úplně krásně. Takže párkrát jsem zatočila, ten mop se vyždímal poměrně málo, tak to zkusím ještě jednou, ale jinak vytírá se s tím krásně, přátelé, teda. Musím říct, že paráda, tak přidám, abych mop víc odstředila, vidím teď. Zkusím zajet takhle pod stůl. Z Vánoc tady máme ještě ozdůvku. Tak, já to zkusím ještě jednou vyždímat, že bych to ještě takhle jako trošku zmáčkla a teď to zkusím ještě jednou vyždímat. Tak teď se mi podařilo ten mop vyždímat daleko líp. Práce s ním je výborná, krásně se vlastně dostává do rohu. Zřejmě to pomáhá tomu ten trojúhelníkový tvar toho mopu. Krásně jsem se dostala vlastně kolem noh, dostala jsem se pod stůl, pod nábytek, takže v tomhle směru jsem moc spokojená. A ždímání toho mopu ještě vychytám. To je spíš o tom, že s ním nemám zkušenost. Takže první dojmy, rozhodně super. Uklidu zdar a někdy příště zase. Ahoj!